Milí posluchači, dnes večer vás čeká druhý díl o islamizaci ve věznicích, tentokrát ve Francii. Dále nové zprávy o nelegální migraci a neziskovkách. Dozvíte se o případu boje občanů proti vítačskému biznesu a následuje, jak migranti podpálili hotspot v Pocálu. Dále opět zabrousíme do témata návrhu o homotransfobii a do zpráv z Vatikán News. Pěkný poslech. Francie. Radikální islám získává moc ve věznicích. Mladí, rozlobení, marginalizovaní, narození a vychovávání v banlieue, očarovaní radikálním islámem a s minulostí ve vězení, která je proměnila z obyčejných zločinců v krvežíznivé teroristy připravené zabíjet a být zabiti ve jménu ozbrojeného džihádu. To je identikit průměrného islámského teroristy z Francie. Zločince, vydaného na milost a nemilost sám sobě, tedy psycholabilního, který v celé více než příležitost k nápravě našel zkaženost. Věznice by měly být místy resocializace, ale v tomto případě, v případě Francie, nedávná historie ukázala nesčetněkrát, že jsou jakousi vstupní halou náboženské radikalizace a náborovým místem pro teroristické organizace. Důkazem je Sharia Kouchi, masakr v Charlie Hebdo, Amedy Koulibaly, útok na supermarket Hyperkosher v roce 2015, Mehdi Nemouche, střelba v židovském muzeu v Bruselu v roce 2014 a Mohamed Meraha, Toulouse 2012. Původ zla je vždy stejný, pobyt ve vězení. Ozbrojené síly jsou neklidné. Lepenismus nikdy nebyl tak populární jako v posledních letech. A Emmanuel Macron, vykoupený liberál, je nucen popichovat pravicové voliče, aby zvýšil šance na znovuzvolení do Elizejského paláce v prezidentských volbách. Důvodem těchto tří událostí je jedna bezpečnostní otázka. Muži v uniformách a civilisté žádají Elizejský palác, aby se našlo definitivní řešení problémů republiky. Jejíž předměstí padají jedno po druhém pod kontrolu rouhavého spojenectví mezi narkobanditstvím a islamismem a jehož historická centra jsou pravidelně skrvavována šílenými roji teroristických útoků. Poslední v chronologickém pořadí se odehrál loni v říjnu. Vážné problémy Francie, které se při absenci tvrdých nápravných opatření mohou pouze rozmnožovat, s ohledem na demografické trendy a zlovolné infiltrace zvenčí a jejichž rozlehlost lze pochopit pouze pohledem na čísla týkající se narkobanditství proti policejnímu násilí, četnosti útoků, náboženské radikalizace, islamistického pronikání do ozbrojených sil a týkající se vězeňské situace. Pokud jde o posledně jmenované, čísla svědčí o selhání integračního modelu založeného na asimilaci a potřebě nových vizí. Muslimové tvoří asi 9% celkové populace Francouzů, ale zdá se, že od prvních let roku 2000 stabilně představují 60% vězeňské populace. Vzhledem k tomu, že vláda Francouzů nezhromažďuje údaje o etnonáboženské identitě vězňů, procenta se počítají z osobních a jiných ukazatelů, jako je například účast na Ramadánu, a odhady se liší. Nejoptimističtější
snižuje tuto 60% hranici na 40 až 50%, zatímco ty nejpesimističtější ji zvyšují na 70 až 80%. V obou případech se však jedná o nadměrné statistické zastoupení sloních rozměrů, které s velkolepostí ilustruje závažnost problému chybějící integrace. Ve francouzských věznicích je v současné době 505 vězňů odsouzených za zločiny islamistického terorismu, tedy 1/6 všech vězňů za terorismus v Evropě. Následuje Španělsko 329, Spojené království 238 a Belgie 136. Necelá polovina z 505 výše zmíněných teroristů, tedy 250, bude od letošního roku do roku 2022 na svobodě kvůli blížícímu se konci trestu. Úřady navíc střeží 702 zadržených, u kterých se postupem času začaly projevovat příznaky náboženské radikalizace. Sledování všech není možné, protože chybí personál, stejně jako není možné izolovat radikalizátory od ostatních vězňů, protože kvůli přeplněnosti kapacit, v nichž se nachází drtivá většina francouzských věznic, to neumožňují. Dvě překážky nemožného sledování a neproveditelné izolace, které se vězeňské orgány snažily a snaží obejít dvěma způsoby. Programy deradikalizace se zlevněným trestem a posílání imámů za mříže. Zdá se však, že Elizejský palác nechápe, že problém vyžaduje řešení na předcházející úrovni. Není třeba bojovat jen proti radikalizaci ve vězení. Je třeba zabránit tomu, aby velká část obyvatel banlie upřednostňovala zločin před zákonností. Protože kazatelé nenávisti se živí hněvem, který vězni mají proti společnosti, která je neochotně vychovala ve čtvrtích bez služeb a horizontů. Francie je volána, aby sama se sebou provedla zúčtování, integrovala tam, kde 60 let předstírala asimilaci a naslouchala tam, kde ignorovala nářky, které začaly vycházet z banlio v 90. letech. Stručně řečeno, Francie je volána, aby integrovala děti republiky, které žádají o plné začlenění, aby naslouchali znepokojení zapomenutých z periférií a uplatňovat nulovou toleranci v boji proti radikálnímu islámu. Především je však Francie volána k překonání neúspěšného banlieue modelu, což je opuštění klasifikátorství a příčné segregace ekonomické, etnické a prostorové, což nevede k asimilaci. Takže to je druhá část, potom co jste slyšeli první část o islamizaci ve vězení obecně, tak tato byla speciální na Francii. Příští část bude o Belgii a je to stále vypracováno na základě informací Emanuela Pietrobona, který se specializoval na toto téma. Jako vždycky se podíváme na nelegální migraci. Dnes ráno k 8. hodině raní 21. července 2021 na portálu Ministerstva vnitra Itálie v grafu vidíme, že od 1. ledna tohoto roku připlulo 24 779 migrantů nelegální cestou. Za to samé období v minulém roce jich bylo 10 241 a v roce 2019, kdy byl ministrem vnitra Matteo Salvini, jich bylo 3 365.
Po více než týdnu zastavení kvůli rozbouřenému moři bylo od včerejší noci na Lampeduze zaregistrováno 5 vylodění, celkem 171 migrantů. Prvních 17 mužů dorazilo z Tuniska a Guineje, vysledovaných asi 4 míle od pobřeží finanční policií. Poté dorazilo dalších 18, včetně 5 žen subsaharské národnosti. I oni byli na malém člunu, který byl zastaven hlídkovým člunem karabiníků jen něco málo přes míli od přístavu. Během noci došlo k dalším 3 přistáním. Člun se 109 migranty, z toho 2 ženy a asi 30 nezletilých, téměř všichni bez doprovodu, a 2 malé čluny z 13 a 14 Tunisany, včetně jedné nezletilé osoby. Všichni byli odvezeni po počátečních zdravotních postupech třídění provedeném přímo na molu Favarollo do hotspotu ve čtvrti Imbriacola. No a co nového ze světa neziskovek? Italská neziskovka Alan Kurdi mění svůj název. Rescue People. Nová loď nevládních organizací ve Středomoří. 19. července jsem se to dozvěděla na stránkách ansamed.info. Do humanitární flotily byla přidána nová loď pro pátrání a záchranu migrantů v centrálním Středomoří. Je to stará Alan Kurdi ze CA, 39-metrová loď, která převzala jméno Rescue People a která bude pod německou vlajkou působit v neziskové organizaci Rescue People Saving People. Italské asociaci, jejíž čestným prezidentem je bývalý státní zástupce Gerardo Colombo. Aby byla loď vrácena zpět na moře, bylo potřeba 400 000 eur získaných díky závazku více než 3 000 dárců, včetně italského buddhistického svazu, který významně přispěl. Posádka první mise, zdůrazňuje nezisková organizace, je již vyškolena. Na palubě, kromě vedoucího mise a profesí nezbytných pro navigaci jako velitel, první a druhý důstojník, hlavní inženýr a strojníci, námořníci, bude tam lékař a zdravotní sestra, 6 záchranářů, včetně 2 kulturních mediátorů, logista pro koordinaci pomoci trosečníku na palubě lodi a kuchař. Posádka pochází ze 7 různých národů a zahrnuje jak profesionální námořníky najaté na mise, tak specializované dobrovolníky. Nová záchranná loď, která se připojuje k civilní flotile, aby zachránila muže, ženy a děti, kteří každý den riskují život, říká prezident Rescue Luciano Scaletari. Letos bylo v centrálním Středomoří již nejméně 800 obětí. Jediná už by byla příliš. Proto spěcháme na vyplutí, abychom dali více naděje každému, kdo je v našem moři v nebezpečí. Organizace Rescue se zrodila z velmi jednoduchého důvodu, dodává Gerardo Colombo. Kdokoliv z nás, kdyby riskoval svůj život uprostřed moře, by chtěl pomocnou ruku. Vznikla proto, aby zachránila děti, ženy a muže, aby se uplatňovaly práva a chránila lidská důstojnost. Záchrana je povinností, být zachráněn je právo. A zde máme jeden velmi důležitý případ, který se stal v regionu Veneto. A co se vám stane, když budete demonstrovat proti vítačskému biznisu? Půjdete na pranýř, ale naštěstí to všechno dobře dopadlo. Obžalovaní výboru Ronkuleva zvedá hlavu. Kteří se postavili proti vítačskému biznisu, byli všichni osvobozeni 20. července 2021. Tento případ zrekonstruoval deník Il Giornale.
Je rok 2017, italský kraj Veneto prožívá naplno imigrační bombu. Imigranti a žadatelé o azyl se shromažďují v bývalých vojenských základnách s uprchlickými centry, která mohou dokonce obsahovat 1600 lidí naskládaných v různých stanových městech. Vedení těchto středisek je v rukou družstev, v uvozovkách, tak říkajíc, se zlatými vejci, která zjistila, že s migranty se obchoduje více než se čtením v knihovně a kurzy pro děti v patronátech. Stalo se to například v Konetě v Benátském kraji, období, kdy bývalá vojenská základna ve vzdálené vesnici uprostřed polí, mající 196 obyvatel, dosahovala počtu 1600 migrantů. Vraťme se ale k našemu příběhu. V roce 2017 se skupina demonstrantů z výboru Roncoleva zvedá hlavu, italsky Roncoleva alce la testa. Postavila proti příchodu asi 40 uprchlíků do Roncoleva di Trevenzuolo, provincii Verona. Lidé nebyli proti ani tak samotným migrantům, ale proti podnikání lidí, kteří se obohacují na migraci. Ale v zemi, kde je povoleno demonstrovat za práva migrantů, není dovoleno demonstrovat proti těm, kteří si na migraci udělali skutečný biznis a odtud přišla nespecifikovaná zpráva prostřednictvím e-mailu bez potvrzení individuální odpovědnosti, vysvětluje novinám Il Giornale Andrea Bacciga, trestní právník ve Veroně, který v tomto procesu bránil většinu obviněných. Prokurátor poté zahájil vyšetřování. Mezi obviněními byla i skutečnost, že tito lidé údajně útočili na žadatele o azyl, házeli kameny a cihly na automobil prezidenta družstva, zničili čelní sklo, nepřetržitě spouštěli u vozidel klaxony, houkačky, megafony a pak ještě spustili se výkřiky, nasměrovali paprsky laserového světla, vystřelili petardy a uráželi vedoucí družstva. První slyšení se konalo 18. února 2020. Mezitím obžalovaní skončili ve všech místních novinách se jmény a příjmením. Podle prokuratury to bylo skutečné obléhání prováděné rozvášněnou skupinou podle státních zástupců motivovanou údajnými účely rasové nenávisti. Pro tyto protesty prokurátor požádal pro 19 z 22 obžalovaných 32 let vězení. Obviněním byla účast v organizaci, jejímž cílem je podněcování k diskriminaci nebo násilí z rasových, etnických, národnostních nebo náboženských důvodů. Přitěžující okolnost, kterou v zásadě stanoví zákon Mancino. V problematickém příspěvku bylo napsáno: v pondělí 3. července budeme všichni bránit Roncoleva před vítačským biznisem. Roncoleva ve vzpouře. Poté pokračuje příspěvek. Populace se shromáždila více než kdy jindy, aby čelila novému podnikání, které spekuluje na kůži migrantů a ekonomicky a sociálně zatěžuje bedra občanů. 13. července byli všichni obžalováni osvobozeni. Není známo, kdo tyto činy spáchal. Právník Bacciga na Facebooku píše: soud se konal proti těm, kdo se postavili proti vítačskému biznisu. Obžalovaní byli v novinách uvedeni s fotografiemi, jmény a příjmením. Odsouzeni ještě před soudem. Dnes byli osvobozeni. Všichni. Kdo se jim teď omluví? Velké procesní vítězství poznamenává a s poměrně neúplným vyšetřováním, které zahrnovalo lidi dokonce i v určitém věku, naprosto necenzurované a nevinné. Tento protest neměl žádný diskriminační základ. Vznikl proto, aby se vítačskému biznesu řeklo pevné ne. A nyní, kdo vrátí těm lidem ty roky strávené obranou za zločiny, které nespáchali? Nespravedlnost není jen ve filmech. Když se vás to dotkne, pak
to skutečně existuje. Spoura v hotspotu Pocálno, centrum v plamenech, migranti na útěku. Někteří hosté centra pro migranty zapálili matrace, aby provedli plán útěku z přijímacího střediska. 18. července 2021 po 6:30 večer vypukl rozsáhlý požár v hotspotu pro migranty v Pocálno v okrese Ragusa. Na Sicílii. Ze silnice, která vede podél přístavu Pocálno, byl jasně vidět vysoký sloup kouře. Na místo přijeli hasiči z oddělení Modica a policie a zjišťovali původ požáru. Někteří migranti, kteří se chtěli vzbouřit proti setrvávání v hotspotu, na protest uvnitř imigračního centra zapálili hromadu matrací. Škody způsobené na budově jsou obrovské, je prakticky neobyvatelná. Někteří migranti uprchli, což dokazuje původ realizovaného plánu. Zachráněno bylo všech 120 hostů a přítomno bylo asi 20 nezletilých. Prefektura a policejní ředitelství po dohodě s ministerstvem vnitra koordinovali relokační operace do jiných středisek. 35 migrantům se prý podařilo uprchnout. Ale podle toho, co oznámil syndikát státní policie, někteří byli ještě ten den vypátráni. Walter Macety, generální tajemník syndikátu státní policie, řekl, že tento další případ svědčí o velmi vážném nebezpečí, které představuje výbušná situace, stejně jako řízení migrantů, zejména v tomto ročním období a více než kdy jindy při probíhajícím nouzovém stavu. Je skutečně zázrak, že nikdo nebyl zraněn, dodal Macety. Ale nemůžeme se nadále spoléhat na štěstí. Vždy jsme opakovali, že vláda může přijmout politiku, kterou z hlediska imigrace považuje za nejlepší, ale musí být schopna ji řídit a sledovat ji, aniž by to znamenalo ohrozit bezpečnost všech. Je čas najít další odpovědi, protože kolegové pracující v těchto podmínkách jsou nyní unaveni vyčerpávajícími směnami, neúnosnými pracovními podmínkami a skutečně příliš vysokými riziky. Musíme věnovat větší pozornost konkrétní kategorii imigrantů, Tunisanům, kteří uprchli ze svých zemí nikoli kvůli hladu, ale kvůli trestné činnosti, uvedl starosta Pocálna Roberto Amatuna. Karanténní opatření kvůli kontaktům s pozitivními je nutí zůstat příliš dlouho v izolaci. Je zřejmé, že nepokoje vznikají, až když do zařízení dorazí kmeny tuniských migrantů. Řešení bude muset být prostudováno co nejdříve, poznamenal. Nejnovější zprávy jsou ty, že se již podařilo skoro všechny uprchlíky chytit. Dlouho diskutovaný návrh zákona o homotransfobii v Itálii přináší stále nové úhly pohledu. 19. července 2021 Matteo Castagna zpracoval jeden z dalších úhlů pohledu v bulletinu Informazione Cattolica, což teda znamená katolická informace, a jak již název napovídá, jedná se o zpravodajství v souladu s věřícími v katolickou církev. Říci ve větě, porodila ho žena, se zákonem o homotransfobii se riskuje trestní oznámení.
Millie Hill je anglická feministka, která se po dobu nejméně 10 let podílí na podpoře těhotných žen. Na svých webových stránkách napsala, že použití některých terminologií považuje za anomální. Například, když se píše lidé, kteří rodí, používáno společně nebo místo žen. A pojem muž / žena přiřazený k narození. Abychom pochopili zásadní význam jazyka, není nutné být gramotným člověkem, protože mnoho věcí se od něj může změnit a smysl pro realitu by mohl být zkreslen. Ve skutečnosti paní Millie shledala pojem přiřazený, odkazující na pohlaví nenarozeného dítěte, velmi podivný, protože pohlaví dětí se obvykle určuje v prenatálních testech a skenech, nikoli při narození. Kromě toho, dokud se neprokáže opak, rodí pouze ženy a nikoli muži, takže Millie Hill následně kritizovala používání výrazu lidé, kteří rodí. Hill loni v listopadu napsala na Instagram, že by bylo vhodné hovořit o ženách a ne o lidech, kteří rodí. Začala dostávat urážky a výhrušky všeho druhu od trans a transfeministických aktivistů. Kampaň nenávisti způsobila, že uzavřela podnikání, ale nadále promlouvala proti teorii těch, kteří tvrdí, že trans a nebinární lidé jsou nespravedlivě vyloučeni z kategorie rodících lidí. Tento příklad, který přichází do Itálie prostřednictvím článku Francesca Borgonova v La Verità, v deníku La Verità ze dne 17.7.2021, by nás měl přinutit všechny přemýšlet. Katolíky i nekatolíky o důsledcích jakéhokoliv schválení beze změn omezení svobody názoru obsažený v obecné frázi Zanova zákona podněcování k diskriminaci. Vzhledem k tomu, že text stanoví, že o existenci této hypotézy trestného činu rozhoduje uvážení soudce, pokud by někdo řekl, že se narodil ženou, mohl by riskovat stížnost hypotetického transa, který by se cítil vyloučen z kategorie rodících lidí. Pokud by novinář nebo lékař nebo publicista tvrdili, že děti potřebují k lepšímu růstu matku a otce, nebo feministka nebo katolík napsali, že pronajatá děloha je skandální komercializací ženy a potenciální škodou, přinejmenším na vzdělávací úrovni pro dítě, tak by se mohli dostat do sankční gilotiny zákona ZAN. Měl by být starý zákon upraven tam, kde odsuzuje sodomii? Měla by být evangelia svatého Pavla, svaté Kateřiny ze Sieny a celý učitelský úřad církve o homosexualitě opraveny a přizpůsobeny přání liberálně pozitivního zákona? Ani článek 29 ústavy, kde se uvádí, že republika uznává práva rodiny jako přirozené společnosti založené na manželství, by se nemohl zachránit. Protože pojem přirozená společnost, který by se vymezoval pouze na muže a ženy, jakož i manželství, protože je omezující s ohledem na soužití a civilní unii. Nemluvě o literatuře, umění, kinematografii, satyře, které by měly být upraveny nebo cenzurovány tam, kde se někdo na světě, kdo má pocit, že patří k jedné ze 420 genderových identit počítaných v zámoří, cítí být diskriminován Dantem nebo Shakespearem. Je to červená nit, která spojuje ikonosklastickou ideologii BLM s homosexuálními hnutími a je to také nebezpečný proud liberticidů, kde všichni riskujeme. Je správné se ptát, co vlastně naši konzervativní politici chtějí dělat, kteří už mohli zamítnout Zanův návrh zákona v Senátu, ale kteří bez omluvy chyběli. Přijmout Zanův návrh zákona znamená odřezat ideální kořeny
kontrarevoluce uplatňované v parlamentu, tedy opozice proti rozvrácení přirozeného a božského řádu a ničit etické a politické dědictví historického významu, rozevřít dveře a okna jediné politicky korektní globalistické myšlence a spadnout do ní navždy. Výmyslyhodné terapie u psychiatra na nás z různých zpráv srší každým dnem. To, že se vymýšlí přejmenování určitého druhu u lidí, to už pro nás není novinka, ale on už se ten rod určitý těm narušeným individuím nezdá ani u věci rodu neživotného. Nedávno jsem si všimla polemiky u přípojek, které se rozlišují pod zažitým názvem samec a samice. Někomu se to zdá nesprávné. Co kdyby se ten drát chtěl rozhodnout o změně pohlaví a nebo zůstat nebinární? Co na to říct? Snad jen sarkasticky. Blázni světu vládnou a já jsem letadlo. U církve ještě zůstaneme. Atentát v Iráku, patriarcha Sako naléhá na jednotu. To jsme si mohli přečíst na Vatican News. Tato zpráva je z 21. července 2021, tedy ze dneška. Chaldejský patriarcha kardinál Luis Rafael Sako pozdravným poselstvím muslimům u příležitosti svátku obětí Id al-Adha, který letos připadl na 20. červenec, vyzývá všechny Iráčany, aby se sjednotili a vysvobodili svou zemi z pout korupce a konfliktů. V pondělí večer došlo na tržišti iráckém hlavním městě k sebevražednému atentátu, při němž zahynulo nejméně 30 lidí a více než 60 jich bylo zraněno. Máme dvě možnosti. Buď se sjednotíme a budeme spolupracovat, aby se naše země plně zotavila, anebo budeme pokračovat v boji a nedej bože, otevřeme brány pekla, varoval kardinál Sako ve svém poselství islámským bratřím a sestrám, o kterém informuje vatikánská agentura Fides. Patriarcha Sako ve svém úterním poselství připomněl obtížné politické, bezpečnostní, ekonomické a zdravotní podmínky, které vyvíjejí tlak na jednotlivce a podporují sociální nestabilitu a vyzval je k jednotě spíše než k bratrovražedným bojům. Iráku nevládne bezpečí ani stabilita. Tento atentát je pouze posledním příkladem. Je to mravní problém. Korupce a zabíjení bezbraných lidí jsou nemorální činy. Je třeba se vrátit k bratrství a posléze k mravnosti, morálním hodnotám. Jinak tady budeme žít jako v džungli ve spleti korupce a útoků. Je nutné obětovat osobní zájmy a myslet na obecné dobro, nikoli na individuální a poněkud egoistický blahobyt. Zkrátka snažit se prokazovat veškeré dobro vůči druhým, jakého jsme schopni, říká patriarcha Sako na naše mikrofony, tedy na mikrofony Vatican News. Na otázku, zda se nějak změnil život křesťanů a občanské společnosti v Iráku po 5 měsících od návštěvy papeže Františka odpovídá: v obyvatelstvu se mění mentalita, ctí se různorodost. Už se nemluví o křesťanech a muslimech, ale Iráčanech, jako bratrech a sestrách. Toto je podle našeho názoru to nejvýznamnější ovoce, které přinesla papežova návštěva. Jinak na politické rovině potřebujeme politickou třídu, která by měla smysl pro odpovědnost, vizi občanského státu a zajištění služeb, říká kardinál Sako z Erbílu, kde se spolu se 70 biskupy a kněžími chaldejské církve účastní každoročních duchovních cvičení.
Co se týče výše zmíněné oslavy, muslimské oslavy, která se slavila včera 27.2021, tak i v Itálii lidé mohli vidět na některých místech muslimy na veřejných prostranstvích dělat hromadné modlitby a bylo to slyšet velice daleko, vypadalo to, že to ani není v Evropě. Na internetu například koluje video z Říma. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a napříště naslyšenou.